bych prosil vás, jestli máte nějaké dotazy, můžete klást buď jednomu nebo všem hostům najednou, jak tak prosím. Já bych na pana Romana tady jak jste mluvil, že není potřeba vlády nebo něco takového, tak i to rozhodování o těch zákonech dělá vláda, tak to bylo možná jako třeba i o těch daňových zákonech. Pak k těm daňovým zákonům, tak mně přijde fascinující, že jsou tady nějaké zákony a ty kontroly, co na to jde, je strašně málo na finančních úřadech, takže de facto tam vyměřovací vyměřují takový, aby to vyšlo na nulu, tak to je skoro zbytečný, protože lidi si to spočtou, kdy to vyjde na nulu. A teď jako to je nějaký kontrolní oddělení, který s tím nemá nic společného, který je strašně málo. A to si jako, myslím, že není skoro žádná kontrola. A navíc, jako když mi daňoví poplatníci řeknou, tady je ostuda platit daně, protože ty daně jsou nepoužitý na správné věci. To není jako ve Švýcarsku, kde ty lidi vědí, že když zaplatí daně, tak je to pro ně čest, že se použijou na správné věci. Tak to je jenom ty příjmový stránce. Že. A tak pak ještě jedna věc, že když je důraz na vyhazování peněz nebo takhle, tak nevím, proč se finanční úřady přejmenovaly. Lidi se nevěznají vůbec v čem, kam platit, co platit, protože najednou místo finančního ředitelství je finanční úřad. Takže stát, vybírání daní nebo daně a finanční úřad. Stát, jako má tady stavět silnice na investici, by nečetnou ani jednu korunu. Má tady ručit za to, že tady bude bezpečnost, jasně, ale nemá se motat do toho, jako byla třeba fotovoltaika, kdy díky tomu my platíme dražší elektřinu, vy všichni tady platíte dražší elektřinu. Čili přesně tady to je ta chyba, která se dělá, že to jakoby přehání. Takhle jsem to myslel. No, takže stát se má krotit tady té aktivní politice. A další věc, jasně daně, to je jasně, že se musí vybírat. Já naprosto souhlasím s tím, že by se měl třeba posílit berňák. To není možné, aby někde byla pravděpodobnost, že na tebe přijde kontrola jednou za 100 let, což je úplně nesmysl. Takže posílit berňák 100%. A k těm daním tam je otázka, má ten stát teda málo peněz nebo hodně peněz? A co myslíte, má málo peněz nebo hodně? Ten stát má kupu peněz. On má dost peněz. No. Já jsem věděl, že kam jdu. No, já jsem nečekal. Čekal jsem, že tady budou moji příznivci, že samozřejmě, že ne, a stejně si to tady užívám. A když se podíváte, kolik ten stát vybírá peněz, a srovnáte to se všemi státy světa, uděláte si třeba daňovou kvótu, vezmete si daňový příjem / HDP, krát to, děláte si daňovou kvótu, tak máme nadprůměrné příjmy. A říkám vůči všem celému světu. Jo, protože se bojíme vůči celému světu, máme nadprůměrné příjmy. Když se děláte třeba do Švédska, no, tak já se vám taky neskákal do toho. Když se podíváte do Švédska, Švédsko snižuje daně. Normálně představte si, korporátní daň, podnikovou daň, snižuje, mají podobnou jako u nás plus minus 1%. Takže to Švédsko, na který my se koukáme, tak snižuje daně, protože je rozumný. Takže to je jenom moje poznámky, těším se na další. Ještě chtěl pan Mládek reagovat. No, já bych chtěl vysvětlit, co má dělat stát, protože pan Michal to nepochopil a já to uvedu na konkrétním smutném příkladě někdy z roku 2006. V roce 2006 se objevil významný finský investor firma Milikovsky, která dělá papírny po celém světě a že postaví v Opatovicích velkou papírnu. Protože v Opatovicích je jednak voda a jednak je tam teplo a to ta papírna samozřejmě potřebuje. A když děláte něco tak komplexního, jako je papírna, tak potřebujete spolupráci státu v širokém slova smyslu. To znamená těch dvou krajů, kde se týkala doprava, toho města, kde to bylo, centrální vlády o tom, jaké podmínky vytvoří. A protože ta investice do toho papírnického stroje byla obrovská, asi ta firma objedná, stojí to 1 miliardu euro, pak to za několik let dostane, tak oni to jeli naprosto natvrdo a simultánně připravovali dvě alternativní místa na výstavbu, jedno v Opatovicích a druhé v Bavorsku. A vyhodnocovali si chování té vlády, ty centrální, místních autorit, podmínky, kvalita. No a tady to bylo hrozné, ty místní autority měli pocit, že za to dostanou všechno,
i ty silnice, že za to upraví kvůli tomu i ty silnice, které nevedou do papírny, nejlépe potom dostanou i něco osobně. A když si to ten investor vyhodnotil, tak odešel do toho Bavorska. Takže teď část toho dřeva, které se vozí ve Šumavě pryč, jde do té papírny, která mohla být tady. Takže pane Michale, na tohle to potřebujete stát, protože řada těch výrobků je docela komplikovaných a bez nějakého funkčního státu v podstatě ten investor odejde. A je to mnohem víc, ta debata se často redukuje jenom na to, na nějaké daňové pobídky nebo něco podobného. To je samozřejmě věc, která mě osobně se na tom líbí nejvíc. Kdyby to bylo možné, já bych žádné daňové pobídky nedával, ale není to zdaleka tak důležité, jak to občas bývá vydáváno, protože oni si vyhodnotí desítky parametrů, podle kterých se rozhodují, a řadu z nich může ovlivnit veřejný sektor. Můžu ještě zmínit například infrastrukturu, jak tam jezdí autobusy, jestli jsou tam odpady, jestli je tam vodovod, všechny tyhle ty věci. A vy ty věci, a jestli máte kvalifikovanou pracovní sílu, a tyhle ty věci byste se měli o něj starat ne pro jednoho konkrétního investora, ale obecně, aby to fungovalo. A pokud ten stát na to musí mít peníze, proto je důležité to heslo dát něco za ně a ne jenom to stlačovat co nejméně a vést tady řeči o tom, jaká je kde sazba. Protože Švédsko má stále výrazně vyšší složenou daňovou kvotu než Česká republika. O Švédsku jsem nemluvil o složené daně kvóty, řekl jsem, že snížili firemní daně na úroveň České republiky. Takže ať jako argumentujeme dobře. Druhá věc, nevím proč, to, že do roku 2006 zvládla levicová vláda, nevím proč už dávno nestojí ty dálnice, o kterých tady mluvíte, a železnice. Ale jediný vlastně, kdo je na železnicích Bůh, byl Jan Čurak, díky kterému my jezdíme tady všichni levnic. Kdyby on nepřišel, tak českým drahám všichni doplácíme nehorázný peníze. Čili ten stát, vlastně, když vy to přepísknete s tím státem, tak to vede jenom ke zdržování, který vy všichni tady zaplatíte. To je všichni. Takže to je můj problém. Jinak samozřejmě dálnice tady mají stavět a železnice. Já nechápu, jedu do Karlových Varů a nemůžu jít po železnici, trvá to strašně dlouho. Jižní Čechy. Nechápu, jak je možný, že pořád nemáme dálnici. Děkuji. Chce ještě k tomu paní Šiříková něco dodat? Bych jenom zmínila, že ten stát by přece měl zastupovat nějaký veřejný zájem. Znamená, to je otázka veřejných služeb, toho, co se společnosti vybere, že je veřejný statek. A to by pak ten stát jako garant měl solidárně distribuovat, protože pokud nemáte akceptován ten veřejný zájem, tak potom logicky rozhoduje trh. Ale trh nezná potřebu toho, že vy jste nemocní. Trh zná jenom kupní sílu. To je ten rozdíl. Děkuji. Dál se hlásil, první byl tam pán, který mě ošil i mikrofon. A já bych to tam po pořadě, jestli dovolíte, první tam dva, pojďte pošli, potom nebudete vědět. Díky. Dobrý den, já bych měl dotaz na paní Švihlíkovou. Mně samozřejmě jako mnohé teze jsou sympatické, jako nám obecně, tedy pro auto nebo a tak dále. Ale zajímalo by mě opravdu jako jedna věc, vy jste teďka mě překvapila situace, že jste volební lídrní SPOZ a mě jako zajímá, jestli, která přece jenom, předejme si asi, pro nás levic není úplně symbolem té nejprogresivnější strany, která existuje v České republice, ale i obecně. Ale dobře, mě by jenom zajímalo nějaké vaše pohnutky, které vás k tomu vedly, jestli je to není moc soukromé, protože přece jenom mě by zajímalo, jestli ty vize, které jste představili, se kterými některými určitě se dá souhlasit, jestli budete mít šanci prosadit, nebo myslíte si, že byste v rámci fungování součástí s tou stranou měla tendenci nebo šanci prosadit. Potom by mě zajímalo, protože ta strana je problematická, už to říkám, z toho důvodu, že když jste mluvila o těch rozhodovacích procesech, které mají být demokratické a tak dále, tak se zdá, že ta strana přeci jenom tady v tomhle má jistý demokratický deficit. Myslím si, že to řízení té strany přeci jenom se i možná odehrává nejenom podle toho, co si hlasuje nějaká základna členská, ale i podle toho, co si myslí jeden konkrétní člověk. Takže to je jedna věc. A potom k tomu národnímu investičnímu plánu.
Vy jste řekla, že by to mělo být založeno na nějakém celospolečenském konsenzu, což asi určitě se dá říct, aby to nebylo pořád založeno na nějaké proměně v nějakých volebních období, což je pravda, ale myslíte si potom, že by mělo dojít nějakému kompromisu s pravicí v rámci, co se týče důchodů nebo podobně, nebo řešení různých takovýchhle věcí, jestli tedy to jde udělat nějaký takový plán i v součinnosti s pravicí, anebo ne, jestli byste na to dokázal odpovědět. Děkuji. Tak, jestli si myslím, ta vize, to je předčasná otázka, protože do parlamentu se nemusím dostat ani já, ani spost. Ta pravděpodobnost je asi vyšší než nula, ale jako není nějak zase závratně vysoká, protože tohle je třeba brát s velkou rezervou. Jestli ty názory někdo sdílí, tak to, co jsem tady vlastně říkala, je něco, na čem si to rovnu říct dlouhodobě. Spolupracujeme s panem docentem Čubou, s kterým se běžně často dlouho komunikujeme. Co se týče toho konsenzu, tak já si myslím, že by bylo dobré, kdybychom se alespoň v těch klíčových oblastech tvorby strategií a koncepcí pokusili aplikovat tu skandinávskou metodu, ona se jmenuje skandinávská nebo participativní, a je to vlastně metoda, kdy se trošku se používala, když se dělala ta první Bezděkova komise, ne ta druhá, ta první. Prostě se jdou relevantní partneři a snaží se najít konsenzus, a nebo, což je podle mě ještě lepší, vypracovávají se varianty řešení, což je něco, co nám tady zoufale chybí. To znamená, vypracovávají se varianty toho, jak může nějaká oblast se vyvíjet. To je, myslím, velmi důležité, protože většinou počítáme s jednou variantou, která potom při změně vlády jde do stoupy, konec, začíná se znova, ztrácí se čas, ztrácí se peníze. Tady myslím, že by tohle to mohlo prospět. Je to pravda náročné, nebo náročnější na čas, pak to nemůžete úplně převálcovat všechno, že máte 101 koupený hlas, nebo kdo ho vezmete. Ale zase to té hospodářské politice dává nějakou dlouhodobější vizi a předvídatelnost. Tak, a k té osobní otázce. No, já neodpovím úplně na všechno, protože určité věci si s dovolením nechám pro informace až po volbách. Z jednoho prostého důvodu, já chci, aby vyhrála levice. Takže prostě určité informace, které mám a netýkají se spolu, podotýkám teda vůbec, si nechám po volbách, říkám naprosto vážně. A co se spolu týká, tak já jdu za Vysočinu, protože to je kraj, ke kterému mám citový vztah, pochází tam moje rodina odtamtud, a zároveň je spolu s tou politickou stranou, která tam spolupracuje ve SPOSu, ve Spojenosti práce a solidarity, což znamená, že jednak tam si znáte to prostředí a jednak prostě víte, jaký tam, jaký tam jsou lidé, že se hlásí k levici, takže s tím jakoby nemám problém. A co se týká toho, jak se rozhoduje ve stranách, víte, některé procesy jsou vidět a některé procesy vidět nejsou. Já vám nechci brát iluze, ale řekněme, že mám určité poměrně slušné informace o tom, jak to chodí v různých politických stranách. Věřte mi, že tam zas tak velké rozdíly nejsou. Zkrátka něco je vidět, protože třeba někdo není tak mediálně zdatný a něco vidět není. Ale představa, že existuje čistá, běloskoucí, krásná levice a pak je taková ta ošklivá, tak prosím vás, to je poněkud naivní pohled, promiňte. Děkuji. Chce na to reagovat pan Mládek, paní Šulíková, tady jsi zmínila nějaké tajemství, nevím, jestli se to týká ČSSD nebo KSČ, nebo nějaké jiné levice. To radši ani nebude. Děkuji, děkuji. A pan Michal se tady tak usmíval při jedné chvíli. Já se těším na dotaz. Dobře, takže další dotaz, prosím. Dobrý večer, moje jméno je Sulínek. Já bych měl dva dotazy na všechny tady vystupující. První dotaz je, jestli teda ta ekonomická krize není krizí taky ekonomie, jako vědní disciplíny. Protože vlastně ta určitá bezradnost, abych tak řekl, těch, kteří vlastně mohou nějak krizi ovlivňovat, by něco takového napovídá. Tak to je první otázka. A druhá otázka, jestli myslíte, že krize je výsledkem nějakého normálního procesu cyklického vývoje ekonomiky, a nebo jestli tedy ta současná krize je výsledkem nějaké mimořádné poruchy, která nastala v poslední době, tedy na, dá se říct, v 21. století. Děkuji. Děkuji.
prosím. Sedujeme první. Já začnu, já budu stručný. Já si nemyslím, že je krize ekonomie jako vědní disciplíny, je krize toho užšího konceptu economics, který jako se snažilo vyloučit z těch ekonomických debat zájmy těch hráčů. A vracíme se zpátky k politické ekonomii, protože zájmy jsou strašně důležité a tam zase nevidím takové selhání. Economics ano. A jestli je to velká krize, no, kapitalismus má v sobě krize zabudované a běžné jsou malé krize, a ty jsme zvyklé a občas přijde krize velká. No. Byla ve 20. a 30. letech, trvalo dlouho, než se s ní svět dostal a v podstatě tu krizi vyřešila až druhá světová válka s obrovskými důsledky a ztrátami životů a ničení materiálních hodnot, protože ono, jak se nejlépe vyřeší dluhy, no, válkou, inflací, nucenými půjčkami a podobné věci. A tak jako mám, občas nemůžu spát toho, jestli náhodou nehrozí opakování. A chci doufat, že ne. Děkuji. Další někdo? Pokud se slova. Tak já velmi stručně navážu. Myslím si, že ekonomie jako věda prochází značným přerodem, to znamená, hledají se nová řešení, objevují se nové přístupy, třeba moderní monetární teorie ve Spojených státech, která se diskutuje o tom, do jaké míry stát jako monetární suverén může tu krizi řešit například. Takže bezesporu tady je nějaký pohyb, ale skutečně si myslím, že se vracíme, i když u nás to jde tedy extrémně pomalu, k politické ekonomii. Ekonomie nemůže být jiná než politická, protože vždycky, jak to řekl pan Máč, tam zájmy jednotlivých aktérů a tvářit se, že všechny zájmy mají jenom nadnárodní korporace, je bylo špatný. Tak a k té druhé otázce. Ano, tak už to bylo řečeno, kapitalismus je prostě systém, který se periodicky dostává do krizí, tohle je ta větší z nich. Já na tenhle problém nahlížím pomocí kontraktivových vln, takže bych odkázala na něče, aby to asi bylo na delší dobu, a domnívám se, že to je teda jedna z těch velkých krizí kapitalismu, možná dokonce ta systémová, ale o tom tady můžeme dlouhodobě debatovat a spekulovat a pravdu nám ukáže konec konců až ten budoucí vývoj. Co ve mě čekáte, že řeknu? Ptal jsem se všech tří, jo? Všech tří, jo. Dobře. Já nevím, já si říkám pořád, když jedu také po světě, tak asi 7 miliard lidí, že na této planetě 2 miliardy lidí nemají co jíst, další 2 miliardy lidí nemají kde spát. A pak jsou další 2 miliardy lidí, ty třeba sní o tom, že si koupí aspoň motorku jednu. A pak je ta 1 miliarda lidí, ta zbylá, ta pořád řeší krizi. To jsme my. Tak já nevím, jo, jako prostě takhle na to nahlížím. Myslím si, že jsme v nějakých krizech, v žádném případě. A druhá věc, máte problém s tou ekonomií, já jsem teď slyšel, ve snídení taky to vysílání ráno je, byl nějaký ekonom a ten říkal, že koruna bude posilovat, ale že nevylučuje, že oslabí. Takže jako dobrý, ekonomé fakt nevědějí, co se říká. A já nevím, jestli se netočíme v kruhu. Jo? Já když jsem přišel do školy, tak jsem dostal Samuelsona, takovou tlustou knížku na stůl a říkal, že to popisoval, jak po válce se hodně investovalo, byl velký stát a opravdu jakýma výdajema, vy jste to dokázali nakopnout. Pak přišly 80. let a přišla inflace, přišel nějaký trest, tak přišla inflace, najednou všichni zbystřili a začali spíš, společnost začala inklinovat k liberalismu, byl v ekonomii, letěl Friedman, jo. A pak zase, teď se to zase otáčí, jo. Zase je ten větší stát, jo. Už neletí liberalismus, už letí prostě jiný ekonomové. A já nevím, tak zase ty naše děti zase budou mít pak ten liberálnější stát. Jo. Takhle si myslím, že se točíme v kruhu. Děkuji, takže prosím. Dobrý večer, Jiří Štek. Samozřejmě totální absence hospodářské politiky je jakýsi vulgární ekonomismus rozvrátil ten stát, ale přesto některá hesla by se možná měla brát vážně, ať už jsou jakkoliv zprofanovaná, jako je třeba konkurenceschopnost. Ale
Já bych měl otázku na všechny tři zúčastněné a je to vyrvaný z té strategie konkurenceschopnosti. Ustavičně se tady omílá nejrůznější varianta heslo o snížení nákladů práce. Já bych velmi rád slyšel z vašich úst, jakým způsobem by mělo příznivě působit na občany, na náš stát, na naši konkurenceschopnost a s kým bychom mohli tuto konkurenci jako s kým bychom mohli tento konkurenční boj vyhrát zde do Evropy. Děkuji. Takže prosím. Já bych to chtěl upřesnit, ten dotaz. Jde primárně o jednotkové náklady práce. A to je věc, pokud země chce být konkurenceschopná, tak se jimi musí zabývat a nesmí jí růst. Jinak skončí špatně jako jich Evropy. Ale jsou dvě cesty, jak to udělat. Je cesta německá, kde se zvyšuje produktivita, a potom sice dost pomalu na můj vkus, ale přece jenom ty německé mzdy rostou. A nebo je takových těch některých českých kapitalistů, že se to zjednoduší tím, že sníží platy. Což oni při té krizi tady udělali, se s tím vůbec nemazali. Žádná Keynesova nepojímnost směrem dolů díky slabým odborům nefungovala. A oni si to vyřešili tím, že nezvedli z produktivitu a snížili platy. A samozřejmě tou cestou jít nechceme, my jsme chtěli, aby to bylo jak v tom Německu. Takže už si nepamatuju, jaký bylo pořadí minule, ale můžu to zmínit. Tady blbý je, že já vás asi nepřesvědčím, že jde o to, že nás tady živí firmy. Čo? To vás nikdy nepřesvědčím. No vy prostě, čo? To ne, asi nikdy, ne? Ty nám dávají práci, tohle. Tak to v tom případě... Prosím vás, to říkáte za nesmysl. No, říkám, počkejte, to je nesmysl byl, že vás nepřesvědčím, anebo že nás tady živí firmy je nesmysl. Teď, aby jsem tu jenom... Jak koho? Ty odvedou daně do svých států. Tak, v tom případě, jasně, v tom případě přesvědčte, protože moje odpověď by stejně byla na nic. Tedy vždycky do států, ze kterých přišli. Paní Ševíková, si? Tak to je černová rámce. No, já si myslím, že my se musíme především na tu finální cenu. To je ta otázka. My musíme dostat pod kontrolu finální cenu. Jakmile nejsme finalisté ceny, tak prostě po nás budou dupat a ty jednotkové náklady budou permanentně poplakem. To jsem taky hovořila o tom, že potřebujeme větší část ekonomiky dostat do národních rukou a prostě jak si držet tu přidanou hodnotu, která v současné době prostě není na té vysoké úrovni. Takže já si myslím, že ta otázka nákladů se hodně, tedy pracovních nákladů, se hodně omílá, ale že se na to musíme dívat i z té druhé strany, nejenom prostě, my se pořád díváme na tu nákladovou výdajovou část, vidíte to, že jo? Pořád se tady prostě zkoumá, co kde seseká, poškrtám, snížím. A už se nikdo neptám, jak to udělat, abych tu hodnotu měl, abych kontroloval cenu, aby ta cena byla co nejvyšší. Jo. Ta příjmová stránka, ať už to beru na téhle mikrosféře nebo makro, se u nás totálně zanedbává. Bych dala jeden příklad, můj oblíbený, byl to výzkum reakce na krizi, dělalo to DHL a CzechTrade, a tam srovnávali třeba Finsko, finské firmy a české firmy. A nejčastější reakce častá reakce finských firm byla pro krizi hledání inovativnosti. To znamená, oni hledali, kde popadnout tu přidanou hodnotu. Nová odbytiště, nové výrobky, nový typ organizace, jo? Prostě tenhle ten. Typická reakce českých firm byla, hádejte, propustit lidi. To je přesně ono. Takže nejenom, že ta makrosféra je špatná, ale je špatně ta mikrosféra. Jo. Teda, my potřebujeme udělat změny na té úrovni mikro, my musíme být finalisté ceny. Vždycky musí zůstávat tady a to se potom může odvíjet vyšší úroveň mest a potom nám jednotkové náklady nemusí dělat starost. Konec konců, pokud bychom se dívali na jednotkové náklady, tak jako Bangladéš a podobné země nikdy neporazíme. A já teda doufám, že snad ani porážet nechceme. Bangladéš je výborná země, jo? Nezum, jako to je, jako jsem tam byl několikrát, výborně konkurenceschopná země, co se týká firem. Jo? A to, co je zajímavé, je Finsko, já jsem to jaký četl, to studie, každý si tam asi může najít, co chce, může to přivrátit, jak chce. Finsko je zajímavá země v tom, že tam má Nokia, jo?
Nokia investovala do výzkumu a vývoje v roce 2007-2008, navýšila ten výzkum a vývoj, jo? Narvali tam prachy, no a stejně to projeli se Samsungem a Apple, i když investovali do výzkumu a vývoje víc. Či jinými slovy, vy si to za prachy nemůžete koupit, jo? Ten Evolus ani konkurenceschopnost, jakože to nejde. Zajímavý. Ale pravdu mám, jsem skočil, vy jste chtěl tam něco asi. První je tady pán vpředu. Mám mikrofon. No, tak já to teda hodně zkrátím. On ten dotaz tady zazněl na tu práci, nebo respektive na to snižování nákladů. Jste říkal, že klíčem pro ty krizi je snižování nákladů, to znamená nějak ty škrtací politika obecně asi. Ale to tady, jakoby, já jsem se vás pane chtěl zeptat na to, jestli, jak by to mělo dopadat na ty pracující, jestli by se měli snižovat platy a dál propouštět a jak pan Mládek tady idealizuje to Německo, tak jestli se měli zavádět one-way joby a tyhle ta prekarizace práce krásná, která tam samozřejmě netýká se střední třídy, ale týká se těch nejnižších příjmových skupin, hlavně těch nezaměstnaných, jsou vlastně nahání do práce za 1 euro a podobně za přistění státu. A já jsem se hlavně vás chtěl zeptat na ty daně, jakoby, jestli si myslíte, že je rozumná strategie, když obecně stoupá podíl kapitálu, to znamená zisku na HDP ve všech zemích světa, ty vyspělí hlavně, ale i třeba v Číně, tam extrémně, tak jestli, a zároveň ale klesá jeho zdanění, jako radikálně, tak jestli si myslíte, že tohle je udržitelný trend, jakože ten kapitál, ty majitelé, ty kapitalisti, vlastně platí čím dál méně a čím dál víc získávají. A že si to daně mělo takhle dál posouvat, nebo jestli by se daně měly obecně snižovat, nebo by se ty daně mělo přesouvat na ty pracující, ať už DPHčku, i v majetkových daních nějakého specifického typu nemovitosti, nebo nějaký ekologický daní, které zase dopadnou na ty, spíš na ty pracující. A jestli si myslíte, že jako já si vlastně vy tady představujete zájem kapitálu ty rafezenky, no? Ale jestli si myslíte, že to je rozumný postup, když se ta, jako objektivně vlastně tyhle dva trendy navzájem podporují. Pak jsem chtěl malinkou reakci na tu krizi té ekonomie, jestli ten bludný krok nelze rozsvětlout marxismem. Tak. Jo, nebo vystužit, nebo jak to říct. Jenom taky malá reakce, ty náklady, jo? Abych nikomu já snižoval mzdy, nebo mluvil o tom, já jsem nemluvil ani slovem o snižování mzd. Jsem tady řekl, jako zatím nejlepší návrh, co mi přišlo, musím se pochválit snížení cen energie, jo? Že prostě ten stát nemůže dopustit to, aby v recesi běžným lidem zdražoval proud, že prostě pakárna, to je strašný. Jo? Takže tady jako ty ceny energie vám právě mají pomáhat, nemám pomáhat ten politik, ale ty ceny energie, protože vám zlevní účet v recesi, když to nejvíc potřebujete a to samý těm podnikům. No a jak jste viděl, dál ty náklady, já vím, já nechci snadně snižovat, já je nechci zvyšovat, jestli mi rozumíte. Takže jako já bych to nechal, jako chvilku, jako dejme třeba, že nemůžeme dát té ekonomice chvilku pokoji, třeba 4 roky, jakože bychom nic neudělali. No nechme to chvilku na pokoji a nemusíme zvyšovat a ani nesnižovat a to zdanění kapitálu, jako jestli jsou pardon. A lepší vybírat, ano, no samozřejmě. Jako lepší výhrad daňový míky, jasná věc, čili pokud ten politik místo, aby přepisoval ty zákony a měnil tam ty sazby, tak lepší jako udělal výběr, tak souhlas, jako naprosto s váma souhlas. A ještě můžu k tomu, že když ty daňový úřady fungují, takže někdo to hezky tam zadá do počítače, druhý to zkontroluje, teda dělá kontrolu, tak de facto ten, co to zadá do počítače, to může jedno, co tam zadá, nebo takhle, a že nemá ani motivaci na ten, na to následní, že jako si myslím, že kdyby ten člověk uměl všechno, včetně té registrace až tak dále, že by měl jako větší motivaci k té práci a tomuhle všemu, když to takhle jako mě jedno, jestli tam dám 10 nových přiznání nebo takhle. To je to mikroekonomický pěkný přístup. To byste mohla panu budoucímu ministrovi jako hned dát nějaké poznámky, jak zlepšit daňový úřad, jako Brňák je jasná věc. Jako. Na to naprosto se shodujeme. Stačí ty daně jenom dobře vybírat a pak ty peněz je dost. No. A já nevím, jestli sám pak sám utek, asi nebudu už pak zdržovat, už jste se nadechoval, co? Ještě, pak jsou ty náklady, ještě jo, ty firmy možná se tady ještě pak omlouvat, tak ještě jdem pak na ty náklady. Já jenom pár poznámek. Tady pan Michl pracuje v družstevním podniku. Raiffeisenka v Rakousku je družstvo
ale v zahraničí je to podnik, akciovka, která vydělává na ty rakouské družstevníky. No jenom tak, aby bylo zřejmé. To je špatně nebo dobře? Jako já jsem nepotřeboval ani jednu korunu státní pomoci, ani jsem si nic neřekl za posledních 5 let. Celá banka je naprosto v pohodě a jsme v zisku a jsme za to rádi. Ne, já jsem to chtěl jenom poznamenat, aby byla zřejmá... A kam jde ten zisk, no? ...komplikovanost. Kam jde ten zisk de akcionářů? Můžete si klidně naše akcie doporučit maximálně, kdokoliv si může koupit akcie, takže vyhlas na naší bance, takže není vůbec žádný problém. Jo, pokud chcete vydělat, no to, pardon, ale teď se vám neskučně skočil do řeči, ale byl jsem napadný. Ne, od vás. Jasně, jenom teda pro pořádek, jako v Rakousku je Raiffeisen Central Bank vrcholem několika úrovňových družstev, to je družstvo na každé vesnici, pak je družstvo na každém okrese snad, pak na každé zemi a nakonec jsou spojený do té centrální Raiffeisenky. A to znamená, že ty zisky jdou potom zpátky těm družstevníkům, teda pokud to nezůstane těm manažerům trochu. Jiné je to samozřejmě v případě České Raiffeisenky, to je akciová společnost, já nevím, do jaké míry tam pustila jiné akcionáře, ale ti potom samozřejmě ten zisk mají nárok. Ale to je mimochodem zajímavá debata, co tady otevřela paní docentka s tím družstevnictvím. Víte, v západní Evropě je spousta takových struktur, to je taky Rabobanka v Holandsku, v Německu jsou také Raiffeisenky. Je tam jediný problém, že nějak mi říkají v poslední době, to je všechno produkt nějakého 19. století, který přežil v nějaké podobě do současné doby, ale nějak není teď takový prostor, že by vznikaly nové a možná by se bylo dobré zamyslet na tom, proč to je. Trošku k tomu, k těm fiskálním věcem, tam samozřejmě, jak se zmínila to formální přepisování, no tak ty úřady často jenom zkoumají ty daňová přiznání z hlediska konzistentnosti dodaných údajů. A téměř se nevěnují tomu, jestli ten, který jako vykáže všechny skutečné příjmy, protože mají problémy tam dostat. A s tím je třeba něco dělat, to je jedna věc, která by měla minimálně v některém segmentu pomoci je zavedení registračních pokladen z fiskální paměti. Protože to by mohlo vyjevit výši ekonomické aktivity, která není deklarována, ale nemůže se to omezit jenom na tuhle tu věc. A pak, jako co se týče daňových rájů, tady v hlavním městě je třeba si říct jasně jednu věc. Já, který chodím na daňový úřad v jižních Čechách, tak to je nesrovnatelný s tím, co se děje v Praze. Jako vnitřní daňový ráj České republiky se jmenuje Praha, ne proto, že by byly nižší sazby, ale protože šance, že se potkáte s důkladnou kontrolou, je násobně nižší. Tak já s tím bych taky rád něco udělal, že to bylo jedno věc. Děkuji, ještě paní Švětiková, chce tomu něco dodat, ne? Takže prosím. Tak, děkuji, Luděk Rychetní. Především díky panelistům za úvodní prohlášení. Já se obával, že to bude předvolební. Ono to sice bylo, ale na vysoké politicko-ekonomické úrovni. Za druhé, díky paní Švětikové, že použila ten termín veřejný zájem. Ten se u nás za posledních 20 let ztratil, a jsem rád, že tady znova zazněl. Ale já mám dotaz. Za poslední desetiletí se tady objevil nejenom u nás, ale hlavně v západním světě ten fenomén prekarizace. Ztrácí se práce. To souvisí jak s technologií, tak s neoliberální ideologií, tak s globalizací. Co si o tom myslí naši panelisté? Já to vidím jako dlouhodobý problém, který vyžaduje zásadní řešení. Takže je to otázka na všechny tři, předpokládám. Takže prosím. Já začnu. Prekarizace v práci je problém, ale ono zmíněné Německo, které podle nějakých odhadů má v této kategorii asi 1 000 000 lidí, to je lidí, kteří sice pracují, ale přesto musí dostávat sociální dávky, aby mohli nějak existovat. Tak je samozřejmě, je to problém, je třeba o něm přemýšlet a něco s ním dělat, ale je to výrazně menší problém než ty lidi, kteří jsou dlouhodobě bez práce. Protože to skutečné sociální zlo se nemenuje dokonce ani krátkodobá nezaměstnanost, a dokonce některým pomůže, ale ta dlouhodobá
která potom vede k devastaci toho člověka po všech stránkách osobnosti. No, to je součást toho, jistě. No ne, ta prekarizace, to je ta lehčí forma toho problému, protože jsou bohužel země, když se podíváte na ten jih Evropy, a nevím, do jaké míry můžu věřit ten číslům, ale ty dvě země, některé mají přes 25% nezaměstnaných, a v případě mladých do 30 let to jde někam k půlce. A to je přece daleko hroznější než ten milion lidí se špatným příjmem, který já samozřejmě chápu, že to je problém, že jsou frustrovaní, ale pořád jsou v tom systému a nějakým způsobem fungují. Protože ti lidi, kteří jsou skutečně mimo, i když jako v tom Španělsku jich hodně nejspíš pracuje na černo, protože ta společnost by jaksi nemohla fungovat, ale co to přece udělá dlouhodobě, že ti lidé nebudou mít žádný důchod a ti lidé si nemůžou vzít hypotéku, protože nemáte žádný oficiální příjem, pouze ten černý, a tím se dostáváte na okraj společnosti naprosto spolehlivě. Ale to souvislosti mi napadá, že pan Drábek, který vlastně zrušil pro nezaměstnané kolidující příjem, to znamená, bylo to asi 4 000 měsíčně, ale je to zrušené, že prostě nezaměstnanci nemůže takovým způsobem přivydělat. A proč jsem teda další? Tak vás. Jste tady tak pískla. No, ještě chcete doplnit? Nebo no, jistě. My se ho budeme držet. Jo. Jistě, že k tomu ještě. Já nechci diskutovat o terminologii. Mně jde o ten problém ztrácení práce. Tam do toho spadá jak tedy ta prekarizace, tak i ty dlouhodobě nezaměstnané. Co si o tom myslíte? Máte na to nějakou představu, co s tím dělat? Něco dodat, víte, já jsem měl tu skvělou příležitost s hitmanskou delegací lodi navštívit Čínskou lidovou republiku. A ono to má taky druhou stránku. Proč se ta práce ztrácí? No, protože nějakým tempem, nevím přesně to číslo, 10 až 15 milionů čínských rolníků, kteří žijí v neuvěřitelně těžkých podmínkách, se převrací v průmyslové dělníky a tím jim dramaticky vstoupá životní úroveň, byť nám se může zdát, že je pořád ještě špatná, ale vůči té vsi, věřte tomu, je to obrovský společenský sestup, vertikální sestup. A tam ta práce mizí, no. Teď je otázka, jak se k tomu postavíme, chcete zavřít hranice? Já bych tomu řekl ekonomicky. Já si myslím, že do 2007 teda mou ekonomii, že jo? To není asi to správné, co vy vyznáváte. Do 2007 ty firmy jeli strašně rychle, jo? Půjčovali si, lidi si všichni půjčovali a byla jakoby nadvýroba, jo? Byly plný sklady a teď jo, jakoby v Americe celý západ jel, že utrácel za 5 kreditek, no a tady to všechno. A teď to jakoby přišel nějaký šok a teď ten Američan už neutrácí za 5 kreditek, ale utrácí třeba za 3. A proto ty ekonomiky vlastně rostou pomalej, proto se pomalej stočí. A ty firmy, jak popadla trošku poptávka, tak nevyrábějí teď na 100%, vyrábějí třeba na 70-80% kapacity svý. Čiže oni mají, pokud by přišly nové zakázky, tak nemusí nabírat nový lidi, ale jakoby jsou schopní pokrýt i větší zakázky. Čili ten problém podle mě je v tom, že předtím to byla nadvýroba, teď se to jako jojo splasklo zase na druhou stranu a bohužel se budeme muset smířit s tím, že nezaměstnanost bude větší. To je asi jedno to poselství. A ještě další věc. Můžeme to řešit tím, že stát teda začne a že se nebudou dělat už takové blbosti, jako jsou kraje. Teda další blbosti, jako jsou kraje třeba blbost, že? Kde je nesmysl udělat kraj. Co je kraj? Kraj jenom je administrativa, nic jiného vám neudělá. Jo? Starosta je důležitý pro vás. A to je jedno. A můžete udělat další úřady nový, zaměstnat ty lidi, můžete jim dát vykopat jámu, zakopat tu jámu a tak dále. Můžete jim dát cvakat, aby jako v Číně, když přijdete do super hotelu, tak tam je dáma, ta vám cvakne na výtah, jo? On vás tam odveze a v tom patře vás čeká jiná. Takže takhle můžete uměle zvyšovat zaměstnanost. A ten poslední úplně bod, k tomu problému je Německo zajímavý. Německo má takřka vyrovnaný rozpočet a nezaměstnanost na 20-letém minimum. Jo? To je dobrý, jo? A myslím si, že to je proto, že prostě se vykašleli na nějakou budování nějakého velikánského státu, který jenom přerozděluje, ale postavili to na těch firmách. Na konkurenceschopných firmách, které jsou schopni vyhrát zakázky na celém světě a jsou schopni uživit ten národ a dát těm lidem práci.
proto je možný i vyrovnat rozpočet, i mít nízkou nezaměstnanost. Němci jsou strašně velkým důkazem. Především teď to není ani levicový, ani pravicový. Pan Michal tady předvedl neuvěřitelnou ukázku pragocentrismu. Protože proč vznikly kraje? Protože než kraje byly, tak jako ty mimopražské místa měly pocit, že jsou diskriminovány, protože Praha kraj vždycky měla dokonce i v době, kdy kraje oficiálně nebyly ustaveny, protože byla vždycky velká radnice. Když to ten rekord byl rozpílený a tudíž neorganizovaný a on taky chce se účastnit toho lobování na regionální bázi a ne náhodou jsou ti hejtmani strašně populární, protože oni jsou ti, kteří jako vy, jsou ti otcové, kteří se starají o svůj kraj. To je tak na okraj, já bych to takhle nezlehčoval. Co se týká té Spolkové republiky Německo, to tak je, tam je několik těch fenoménů a co samozřejmě Německo má funkční stát, to je třeba říct, ne nefunkční jako Česká republika, takže o tom to není. Německo samozřejmě tím, že má euro, tak má měkčí měnu, než by mělo, kdyby zůstala D-marka. A německé firmy neuvěřitelně benefitují z toho rozpadu toho jihu. Protože ten trh zůstal zachován a tam se nevyrábí. To je přece jako naprosto hrozivá zpráva, protože přece jaké je jedno z mnoha poučení z té krize, že když ten průmysl rozvalíte, jako se to docela dobře podařilo v Řecku a v Portugalsku, a nechám stranou teď ty jiné, tak se může stát, že už se vám tam nikdy nevrátí, protože prostě ty firmy si řeknou, že v takové zemi, kde nefunguje veřejná správa, přece nebudeme nic vyrábět. A ty země můžou zůstat chudé. A pak jako samozřejmě ten německý úspěch, který je fantastický, jako je otázka, jak je udržitelný. A jsou tam pak ty firmy na skladu na jihu. Když se podíváte do Španělska, máte tam Zaru. Jo, Zaru, jak si znáte, jestli chodíte, tak Zara patřím jednomu z top 5 nejvíc bohatých zemí na této planetě. I přes krizi, recesi, jak kdo chce, tak stejně profituje. V Řecku máte výbornou firmu, která vyrábí ty umělohmotný croissanty. Jestli to jíte, když jdete do Billy, tak ono to má to v takovém pytlíčku. A s tím dobil svět. No, a je to také, já tomu říkám, umělomotný klasa. Takže i tady v těch zemích jsou super firmy. Takže to, jako to jde, když chcete. Ještě paní Švihlíková. Já se vrátím k té prekarizované práci. Tak, já si myslím, že jste položil velice důležitou otázku, že skutečně dneska ten problém není, nebo nemůžeme ho zhrnout pouze na nezaměstnanost, ale musíme se bohužel dívat na tu stále rostoucí množství lidí ocitající se v pracující chudobě. Ve Spojených státech je to velký segment, v Německu je to rostoucí segment. To znamená, máme tady množství lidí, kteří jakoby jsou zaměstnáni, ale jsou placeni tak mizerně, že jsou odkázáni na nějakou další státní pomoc. Je zajímavé, že u nás ta debata o vlivu technologií na pracovní místa je poněkud slabší. Navzdory tomu ve Spojených státech se vlastně můžete podívat na některé články třeba Krugmana nebo Skidelského, kteří už se zabývají tím, co se vlastně bude dělat, když stroje jsou schopny nahradit absolutní většinu lidské práce. Už v těch 90. letech máte analýzy, které říkají, že kdyby se nasadily skutečně veškeré moderní technologie, které máme, tak potřebujete nějakých 20% pracovní síly než dneska. To je prostě realita. A samozřejmě ta současná krizová situace k tomuto vybízí. Tohle je velký problém západu, ale to je jeden i z důvodů té současné krize. Pracovně úsporné technologie, se kterými si ten systém prostě neumí poradit. Těch řešení je několik, jednak můžete uvažovat o zkrácení pracovní doby. Asi je trošku zvláštní, že máme úžasné technologie a abychom pracovali méně, tak místo toho pracujeme stále víc. Že? To je trošku zvláštní. Ty technologie by nám nedávat ten volný čas, protože bohatství nejsou peníze, bohatství je volný čas. No a potom jsou další možnosti, jako je rozvoj těch sektorů, které pohltí nebo potřebují velkou část pracovní síly, a já bych řekla téměř nekonečné množství pracovní síly, jako je sociální práce. Si vemte, že západ demograficky stárne, bude potřebovat velkou sociální péči, zdravotnictví, školství, věda, výzkum, ekologie. Tam všude máte obrovské množství pracovních míst. Ovšem,
tato pracovní místa negenerují až na výjimky zisk. Ergo nebude je nikdy financovat soukromý sektor, ale musí to udělat veřejný sektor. To je otázka, jestli ještě budeme mluvit o kapitalismu, já si myslím, že ne. Ale i soukromý sektor, když ty lidé jsou bohatý, tak si zaplatí nějakou zdravotnici, která jenom ti bohatí, to je ten jenom. Ale když však nebudou se vydávat peníze státu a budou se je nechávat ty lidé, to, a tak jednou ve stáří budou mít peníze a budou si zaplatit ošetřovatelky. A kolik takových lidí je? A kapitalismu se peníze soustředí. Kolik je tady takových? Děkuji. Teď mám mikrofon tam paní. Existuje vůbec v naší republice někdo? Já bych prosil, kdo je národohospodář, aby se ta dobře, republika pozvedla. Renata Hanušová, který se prvěřeně zeptal pana Micha s jeho pohledem na tu konkurenceschopnost, že jinak nám ty firmy odejdou. A jak se díváte teda na, teď na Dol Paskov, kdy to nejdřív Koláček po něm Bakala dostali za hubičku od státu, z článku Zbyňka Fialy, tady jsem včera si nějak spočítala, že na tom vydělá nějakých 140 miliard, sponzorovala ty strany, které teda mu nahrávají, že jo, je knihovnu Václava Havla, finančně si noviny, které píšou pro něj, no a teď se mu to nehodí, tak to zavře a chce po státu, nebo očekává od státu, buď aby teda vyhověl těm ty lidi ještě chvíli dál živit, tak ať mu na to stát přispěje, anebo teda státe starej se a je docela zajímavé slyšet i premiéra Rusnoka, někdejšího teda propagátora těch soukromých penzijních fondů, přece jenom kritiku toho, že toho pojmu privatizace zisku a socializace nákladů. A to bych od vás tedy v našem vyjádření k tomu ráda slyšela. A když už teď Ilona Švihlíková nějak na to skoro i nahrála, tak i pana Michla bych se zeptala zcela jistě. Už někdy slyšel pojem bezpodmínečný základní příjem. Tak i samozřejmě druhé dva panelisty. Děkuji. Takže prosím. Kdože to prodával panu Bakalovi, ty to okolo? Koláček. A privatizace. Největší část byla privatizace. A potom, jakoby, jo, a tam, kde to skončilo vlastně, to ten hlavní, to, jo, dobře, tak na to zapomeňme teď. Ale důležitý je, jo, co teď dělat, jo, tak počkejte. Já souhlasím s tím, že jako podle mě, ať to tam naleje Bakala nebo stát, tak je to utopení. Konec. Kdy lidi můžou utopit? Ne, počkejte. Utopení ty peníze, vy tam nalejete miliardu, a druhý rok budete potřebovat další. A třetí rok další. No? Takže ať už Bakala nebo stát, tak prostě konec. Takže jiná možnost je zázrak, aby rostly ceny uhlí. Když se ten zázrak stane, tak, tak tam doopravdy můžete najít 3 miliardy ze peněz všech nás, daňových poplatníků, a ten důl pak může jít dál. Nevím, já bych to nedělal. Pokud ceny uhlí neporostou, tak vzpomněte si, v současnosti je paradoxní situace v tom, že byla se levnější dovést uhlí z Ameriky, než ho tady vytěžit. Což pseudo. No. Tady ta pseudo vznikla tím, že tady ta Evropa je totálně hloupá, co se týká energetické politiky. Totálně přihloupá. A v Americe se objevil břidličný plyn. Oni začali stavět plynové elektrárny, jim tam zlevnila elektřina, naopak v Evropě zdražila. A oni v Americe byli schopni levně postavit plynovky, dodávat tam do sítě elektřinu a to uhlí vlastně přebytečný tam bylo, tam zbylo a ať už za nějaký nízký dumpingový nebo prostě za nějaký ceny to dováželi pryč, no, a dávali to do Evropy. Proto vznikl OKD tady ten problém. No, oni nejsou schopni teď vytěžit to uhlí levněji, než za kolik se to dá dovážet, proto přišli o zákazníky, proto přišli o Slováky. A takže jako tam z toho není jiná situace, jiná možnost, než dobře, tak to dotujou daňový poplatníci nebo Bakala, ale stejně to podle mě ani jeden by z toho neměl jít. A jiná možnost je, chcete to slyšet vlastně, jaký jsou možnosti, nebo tady to vám stačí? Nevím, vy jste mi ale dělal na tu otázku. Socializace státní blbost. Jak už u bank nebo... Privatizace získala socializace nákladů. No já jsem to neprodával ty doly, jo, já nevím. Já jsem neprodával ty doly. Prosím. Já to nemůžu poslouchat, ty moje věci, je vidět, prosím vás, pěkně, že je možný, že zkoušela se dělá, že je levnější. No, hornictví jako vůbec těžba nerostných surovin
jako zemědělství má rejní charakter. Určitě, já se snažím mluvit strašně krátce, nebojte. Nemluvte krátce, ale mluvte rozumně. Já vím, snažím se, jak to umím a prostě i organizátoři to asi tak chtěli, jo? By tady byl jeden hubák, ale diváci to někdy byli rádi. Já se omlouvám za ten postup, či tak spontánní, prosím vás, ale jenom prosím, že mluvíte k lidem, kteří taky něco vědí o ekonomice, o politice a tak dále. Já bych se vás poslouchal, že nás živí firmy, a nejenom samozřejmě, že nás živí jako výrobci, tak jako nás živili státní podniky, národní podniky a tak dále. Pochopitelně. Ale prosím vás pěkně, uvědomte si, že centrální, ústřední otázka všeho je otázka vlastnictví. Toto je meritum věci, ke kterému se musíme nějak dopracovat. Okay. Všem se nemluví vůbec. Dobře, super. Jo. A pokud se nebudeme bavit o otázce vlastnictví, tak se nemáme bavit vůbec o čem. Možná jste lepší vyt ekonomie, ale já jsem slušný a neskáču jeden dobře. Já bych prosil, pane, já bych prosil, tvůj názor už jste řekl, tak jak se kdo hlásil, aby dostal slovo, ano. Takže jestli... Tady ještě paní, to je dotaz, možná, že i kolegové pak mě doplní, jo. Já jsem proti tomu, jo, takže proti privatizace zisku nesouhlasím, jako si, ne. Jak už bohu banky, jo, abych ty banky nechal zbytně padnout, který i do bank, podobně jako do bank, tam taky zapluli prachy, jo. Já jsem nepotřeboval ani jednu korunu od státu, někdo potřeboval, jo, takže já jsem znevýhodně, takže já tady s tím souhlas, jo, a teď dávám... Pardon, můžete... Já bych taky tak pár slov těm dolům, jestli můžu, a trošku to postavil do jiného světla. Podívejte, především je třeba říct, že ty důvody, proč to bankrotuje, jsou nejméně tři. Není to jenom onen břidličný plyn pana prezidenta Obamy a následný masivní export amerického černého uhlí, které je těženo povrchově a i po té přepravě je levnější než to vytěžené z toho Paskova. Byly tam ovšem také klasické investiční hrátky pana Bakaly, který udělal takzvané IPO, tedy primární emisi akcí, k tomu dal příběh o tom, kolik tam má uhlí. Ty informace byly mírně řečeno zavádějící, nicméně předpokládám, že všechno bylo lege artis a obhájí to před všemi orgány a vytahal tam podle střízlivých odhadů ne 130, ale řekněme aspoň 30-40 miliard, které tam samozřejmě chybí v tom OKD, ale to ještě není konec historky. On to také řídil velkopansky z Amsterdamu a z jiných míst a ten vrcholový management podle hesla zisk je skrytý v nákladech, tak svým kamarádům přihrával neuvěřitelné kšefty, nakupoval nesmyslně drahé důlní lokomotivy, samozřejmě ne zadarmo na provize. Některé obchody probíhaly přes Kypr a odsávaly peníze tomu OKD. Teďkon co s tím? V žádném případě by nemělo dostat žádné peníze OKD, protože to je zbankrotovaný podnik a v kapitalismu se takový problém řeší tím, že když je nekompetentní vlastník, tak má projít konkurzním řízením a ty aktiva mají přejít nějakému jinému vlastníkovi, který je schopen s nimi zacházet. To ovšem neznamená, že by stát neměl něco udělat pro ty horníky. Jsou dvě možnosti. Buď stát Paskov koupí za korunu, pak dohodne s Evropskou komisí útlum. To znamená, on to nemůže skutečně dlouhodobě provozovat, ten důl, protože na to by Evropská komise a soutěžní zákony nikdy nedala souhlas. Ale co je možné dělat, rozložit ten útlum a tu likvidaci toho dolu do více let, tak aby to nebyl náraz. A samozřejmě stát by měl hledat alternativní možnosti zaměstnání pro ty horníky podporováním přímých zahraničních investic, vůbec investic v tom kraji a dobudovat také dopravní infrastrukturu, která už na směru severojižním docela funguje, ale ještě východozápadním jsou nepochybně rezervy. Čili to je to, co je třeba udělat a v tomto schématu není žádný prostor pro subsidiování nebo vyplácení vlastníka, který to vede k bankrotu. A jinak samozřejmě dlouhodobou perspektivu Paskov nemá, to by ty ceny musely se dramaticky
zvýšit, protože on patří do 5% nákladově nejdražších dolů a i když by se tam potom nepochybně ty náklady trošku snížily, kdyby se tam nedopočítávaly ty odpisy těch předražených lokomotiv a tak dále, tak pořád je to problém. Pani Filíková, jestli k tomu chce něco dodat? Tak já jenom k tomu nepodmíněnému základnímu příjmu, to je koncept, o který se tady zasazuje trošku alternativa z dola, takže jenom velmi stručně jsem ráda, že se o tom diskutuje, že se především diskutuje o tom, co vlastně chápeme jako práci. To je asi to, co bylo hlavně měno tím dotazem a vnímá to rozdíl mezi prací a zaměstnáním, což se v posledních letech dosti od sebe vzdaluje. Asi tak. Děkuji. Tyko tady, kdo se hlásil další, tak prosím, už mám mikrofon. Večer, mohu bych mít tři dotazy na krátkosti. První dotaz by se týkal konkurenceschopnosti českých firm. Já bych chtěl být konkrétnější, třeba vezmeme tradiční český jednotlivý jako čeští stáři, kde vlastně v důsledku se přišli o práci v důsledku čínské konkurence. Paní Švihlíková mluvila o určování finální ceny, kde vlastně tohle bylo, přesto ty lidé přišli o práci a je to, že ty lidé se to učí tu práci celý život, nebo dělají celý život, ale ty změny na globální trhu jsou v mnohem kratším období. A jak by stát mohl tímto lidem pomoct, po případě s tímto firmám? A druhá otázka by byla na pana Mládka, na paní Švihlíkovou, protože pan Mich už odpověděl, co si pan Mládek, paní Švihlíková myslí o podpoře obnovitelných zdrojů státem, když potom se to promítne do konečných cen a má to dopady na české firmy a hlavně na domácnosti a ty nejchudší. A třetí dotaz by byl pro všechny tři opět a týká se to, jak by naše ekonomika, v případě ekonomika evropských zemí, se měly v dlouhodobém horizontu vyrovnat s rostoucími ceny energií, jako je za ropa a zemní plyn, aby jsme byli si udrželi konkurenceschopnost ve světě. Děkuji. Děkuji za dotaz. Já jenom chci upozornit, že už nás zbývá posledních 7 minut, takže bych prosil o stručnost. Nevím, jestli ještě nějaké další dotazy dojde, tak mě prosím. Takže já to asi vezmu velmi rychle. Víte, ono nejde jenom o tom, že něco vyrábíte, ale to, když to umíte prodat, že máte třeba pod kontrolou odbytovou síť, případně, že si vytvoříte tu odbytovou síť. Nebo také to, že jsme, myslím, že velmi zbytečně na počátku 90. let rozbili podniky zahraničního obchodu. Když řeknu velmi jednoduše, tak zatímco v těch 90. letech ten západní svět procházel enormní koncentrací věda, výzkum, produkce, odbyt v sítích, tak my jsme naopak tu naši strukturu atomizovali a tím pádem jsme se nechali prostě sežrat těmi velkými. To znamená, že právě nemáme ty národní šampiony, nemáme ty sítě a horko těžko se potom včlenujeme do cizích sítí na velmi nevýhodné pozici. Tak, u těch obnovitelných zdrojů. Jedna otázka je, jestli považujeme obnovitelné zdroje za žádoucí. Já se domnívám, že ano. A druhá věc je, jakým způsobem je tohle téma politicky a ekonomicky uchopeno. Já si myslím, že ta fotovoltaika, o které nesporně hovoříte, je zrovna ten případ klasický toho, jak se dobývá renta. To znamená, jak si upravím legislativu tak, aby z toho prostě jisté skupiny mohly tahat zisk. To znamená, to se netýká toho, že fotovoltaika byla špatná sama o sobě, když já bych ji mnohem raději viděla na střechách domů, nikoliv na úrodné půdě samozřejmě, ale toho, jakým způsobem nastavíte pravidla. Ta byla nastavena jednoznačně špatně, přestože už v té době se vědělo o tom, že ty ceny obnovitelných zdrojů v tomto případě hromadně klesají. U nás byl zájem někomu zaručit dlouhodobé pěkné příjmy a vlastně dneska za to platí, když to vezmeme i ze státním rozpočtem, nějakých 44 miliard korun nás to stojí ročně a to je skutečně velice významná částka. Osobně si myslím, že ty obnovitelné zdroje by měly být mnohem více lokalizovány a že by tam měl být takový ten základní lokální cyklus propojený právě i se zemědělskou výrobou. A ohledně rostoucích cen energií, no, to by bylo téma skutečně na dlouhou debatu, protože na tom světovém trhu ropném samozřejmě velkou roli hraje nejenom politika OPEC, ale také geopolitika. Takže jestliže vám prostě vypadnou velcí ropní dodavatelé, jako je Irák, jako je Libie, jestliže prostě máte v chaosu celý Blízký východ a Severní Afriku, tak se vám to samozřejmě musí obrovsky podepsat na vývoji cen. Ohledně zemního plynu, tady je těch neznámých mnohem víc, nechci s tím zdržovat, je to otázka především
především toho, jestli ten břidliční plyn není jedna velká bublina, já si myslím, že je, a jakým způsobem se bude třeba rozvíjet flexibilizace toho trhu, to znamená dodávky typu LNG, zkapalněný zemní plyn. To by skutečně bylo jakoby samostatně. Nemyslím si, že ty rostoucí ceny jsou nevyhnutelné, ale uznávám, že je tady mnoho faktorů, které se tímto směrem mohou vyvíjet, a proto si myslím, že právě čerpat z těch lokálních zdrojů bude důležité, a tady je docela i velký prostor pro ten místní, řekněme, venkovský rozvoj v České republice. Pani docentka to řekla pěkně o těch obnovitelných zdrojích a já bych jenom k tomu dodal, že tam bylo selhání skoro všech částí české elity, které nereagovaly včas. U té elektrofotovoltaiky tam nebylo žádný problém jaksi toho původního rozhodnutí. Problém byl v tom, když se to vyvíjelo špatným směrem, takže se reagovalo se strašlivým zpožděním a toho zneužili ti, kteří se dobývají tu rentu. A to potom podlomilo i věrohodnost ve společnosti celkového konceptu obnovitelných zdrojů. Co se týče cen energie, no tak já bych chtěl podotknout, že on ten trend teď není tak jednoznačný. My kdybychom neměli dlouhodobé smlouvy na plyn, tak ho máme levnější, protože oni jako Spojené státy to nekupují. Oni ještě neexportují žádný plyn, ale nekupují, tak jezdí lodě se stlačeným plynem a jsou připraveny to prodat na spotových cenách jako výrazně nižších, než jsou ty současné, které máme při dovozech, ať už z Ruska nebo z Norska. Ale politikám ta otázka zase není až tak jednoduchá, protože ještě před 4 lety tady Mirek Topolánek řešil stabilitu dodávek a musím říct, že nejenom čeští politici, nejenom české firmy byly posedlí stabilitou a nemysleli na cenu. V tuto chvíli, jak si se ukazuje, že nabídka je přetlak, tak si všimněte, že zmizela debata Nabucco versus South Stream, protože nejspíš nebude ani jedno, ani druhý. Není zapotřebí dělat zase nějaký další proudy. A co se týče elektřiny, tam je to přece ještě horší. Proč se vede debata o tom, zda dostavět Temelín? No, protože projekce ceny silové elektřiny, podotýkám, to není ta cena, kterou platí domácnosti po všech těch přirážkách, tak ta klesá a výhled je klesající. A proto nevychází kalkulace dostavu dvou bloků Temelín. Děkuji, pane Michal. Takže prosím ještě poslední dotaz a velice stručně a děkuji. Tak prosím. Já bych tady měl takovou otázku. S čím se dováží momentálně velice levné zboží? Obrovské množství kvantů. Ovšem, tady dochází k tomu známému úslovu. Kvantita neznamená kvalitu. A ty čínské výrobky jsou podle mě pod 50% hranicí přijatelných kvalit. Stejně by mě potom zajímalo, jak to je s těmi polskými zemědělskými výrobky, že si je tady necháváme dovažet a čímž se potom jsou opravněné stezky našich zemědělců, že Polakům se, jak se říká, doslova cpe někam, polským zemědělcům teda, a naši zemědělci přicházejí zkrátka. A teď bych měl druhou otázku. Hlavní tato otázka bych měl pro Aleše, ale pro vás všechny také můžete se věřit k tomu. Když zemřela Margareta Thatcherová, tak naše sdělovací prostředky jakoby upadly do takového tranzu velkoslavných řečí, prostě co dokázala a to. Ovšem, spisovatel Anthony Chad ve své knize upozorní, že zemřel, byl to Angličan narozený v Londýně z židovské rodiny, napsal ve své knize Poválečná Evropa po roce 1945 v kapitole o Velké Británii, že politika Margarety Thatcherové přivedla 13 milionů britských obyvatel, 103 miliony dětí, do neuvěřitelné bídy. A stejně s žíravou kritiku obdržela Margaret Thatcherová v knize od anglické ekonomky Naomi Herzové, která ji také podrobila srdcující kritice, a do třetice Ulrich Beck ve své slavné knize o globalizaci také Thatcherism zrovna třikrát nefandí. Takže tohle je všechno. Děkuji, děkuji. Prosil bych odpověď několika málo slovek, jestli to bude možné. Já si vezmu ty polský zemědělce, teď jsem se nechcel zabývat. Víte, ta polská historka je zajímavá, protože ona nám něco připomíná. Víte, proč polské zemědělství ničí české? To není primárně o tom, že tam občas naskou průmyslovou sůl a občas nedodržují nějaké standardy. Oni, i ta potravinářská komora to přiznává.
Ten problém je úplně jinde. V Polsku udělali kolektivizaci, která vydržela 4 roky, pak se to vrátilo k soukromému hospodaření a ty farmy dost živořily. A tam byl jistý vůdce, který se jmenoval Gírek, a ten těm rolníkům v podstatě zajistil, že oni skoro neplatí sociální zdravotní a doplácí to na ně ti ostatní pracující. Takže oni mají nesmírně nízké ostatní náklady práce a u nás většina pracujících zemědělství jsou zaměstnanci, čili oni jsou na tom výrazně hůř, co se týče té konkurenceschopnosti. Oni jsou schopni naši zemědělci konkurovat v rostlinné výrobě, kdy současnou mechanizací poměrně dobrou vyjedou na velké lány a sklízí ty rostliny a pěstují je. Když to jakmile dojde na tu živočišnou výrobu, která je daleko pracovně náročnější, tak je to všechno outsourcováno do Polska. A oni jsou dokonce schopni překonat i tu rozdrobenost, protože tam zavedou ten americký systém, že oni jim dodávají jaksi to krmení pro ty zvířata, oni je krmí a má to některé charakteristiky práce ve mzdě, byť ty lidé zůstávají formálně nezávislými zemědělci. Ale ten primární problém je v tom, že se tam pokřivily ty ekonomické podmínky na začátku a ta naše potravinářská komora prostě tuto otázku nějakých důvodů nechce otevírat. U nás si myslí, že je velmi obtížné tu polskou vládu dotlačit ke změně, protože tam je tato otázka tabu, je jich prostě příliš mnoho. Takže prosím, paní Šedlíková. Pan Márek mi vzal ty kuřata, já jsem nechtěla taky. Já bych se možná zamyslela nad tím, co s tím dělat. Nemyslím si osobně, že je dobré jít taky k tomu tou cestou, že budeme taky jako dávat další dotace a další výhody. Já vůbec teda upřímně nejsem moc fanda žádných dotací, protože to vždycky potom nakonec končí tím, jako kdo dá víc komu, kdo si co urve a prostě už vám vznikají takové různé skupiny, jak ta semnice napojené na veřejné rozpočty. Já si myslím, že ten problém je na straně jak té nabídky, tak té poptávky. Poptávka, to je potřeba prostě oživit tu domácí poptávku, aby se začaly zvyšovat příjmy důchody, protože jakmile jsou prostě lidé pod příjmovým rozpočtovým omezením, tak se nedívají na cenu a kupují cokoliv, co jenom zdálně připomíná potraviny. To tak prostě je. Pokud jste důchodce a máte nějakých 30 korun na den, tak nebudete si příliš vybírat kvalitu. Tak to je první věc, to je otázka příjmového omezení. A druhá je, si myslím, právě to, co by bylo možno vyřešit podobně třeba v Dánsku, v Rakousku, a to jsou právě ty družstevní sítě, to znamená, že ti jednotliví výrobci spolupracují a mají třeba, o tom hovořil i pan prezident, to znamená tu národní odbytovou síť, tak aby se prodávalo tam to české zboží, protože právě třeba v tom zemědělském sektoru vidíme zase takový ten celkový trend. My vyvážíme ty komodity, vyvážíme mléko a obilí a dovážíme jogurty a to zpracovanou prostě. Jo. A samozřejmě se to prodává ještě v těch zahraničních řetězcích, protože jsme si je nechali zprivatizovat a žádný de facto ten místní, ty dostatečné, jak si je šíři, nemáme. Takže to by byl zase úkol, řekněme, pro nějakou hlubší strukturální politiku. Děkuji, pane Michal. Tak asi Hercovou i toho Beka asi odsunem na příště. Jako Hercová je neuvěřitelně krásná šarmantní dáma, jako byl jsem si na pivu, s Bekem taky. Ale jako necháme to na příště, jako jenom to moje poselství. Já mám český oblek, mám český hodinky, jaký máte hodinky? Já mám český, jo? Mám český hodinky. Žádný, když jsou na mobilu hodiny, tak nemyslím. Vím český kuřata, jo? Andrej možná by mi jako hned jako poděkoval, ale takže jako já nevím, tak když si budeme kupovat český kuřata, tak nebude problém s polským, ne? Jak víte, že jsou český? Že vy na to máte. Ne, tak je to jedno něco. Jaký je váš roční příjem? Jaký je váš roční příjem, jestli nás to zraží? Prosím, to už byla poslední otázka předtím. Pan má jednu krátkou věcnou poznámku, to bych ještě než poprosil. Jednu krátkou věcnou poznámku. Problém s polskými potravinami se objevil ve chvíli, kdy se zvýšila DPH a snížil se výběr z DPH, protože pochopitelně příhraniční obchod okamžitě zintenzivnil a lidi začali jezdit tam. A samozřejmě, že české řetězce nakupují největší svinstvo, takže tam se najde nějaký ten sajdej, nebo z jího jeho týnu, tohle utočí se na ty Poláky, takže to se...
Takže děkuji, dámy a pánové, děkuji taky našim hostům. Já myslím, že si zaslouží potles. Doufám, že na další přednášku přijdete příště, tak dostanete nějakou nabídku. Jenom bych chtěl říct, že ta naše přednáška byla nabídka o různých alternativ. Je na vás, co si vyberete. Samozřejmě je vidět, že tady v Letiště většina orientovaná levicově v této situaci v naší společnosti, tak, ale je to jenom na vás, jo, takže jenom to. Takže prosím nabídku na další přednášku. Dámy a pánové, já bych vás pozval na další přednášku tohoto cyklu, která se uskuteční tentokrát v době čtení, což je na Ruské 192, je to pobočka městské knihovny, a budeme s filozofem Martinem Brabcem debatovat o povaze nesobectví, solidarity a participaci v současné společnosti a ekonomice, takže jste všichni srdečně zváni 30. října v 18 hodin dům čtení Ruská 192 a přeji vám hezký večer.